Zdarec lidi, mám pro vás takovou krátkou informaci, dlouho vás nezdržím. Jde o to, že pokud jste sledovali minulý víkend přenos z DreamHack Masters z Malmö, který jsme pro vás měli na Twitchi a HBB TV a na webu Primicool a tak dále, tak jste určitě zaslechli něco o tom, že ten záznam toho finále dostaneme do televize. No a je to tady, konečně je to tady. Dneska v noci, o půlnoci, to poběží normálně na Coolu mezi všema těma pořadama, který tam jsou. Tam bude prostě e-sport. Stříhal jsem to celý víkend, no kecám, skoro celý týden jsem to stříhal, tak aby to bylo co možná nejdokonalejší v té hodině, do které jsem to musel nacpat. A já pevně věřím, že se to užijete. Je to malinkatý krůček v tomhle tom dlouhatánským skoku kupředu, co se týče e-sportu do televize, ale já pevně věřím, že to splní ten svůj účel, že na to mrkněte, případně se to nahrajte, koukněte se na to pak z nějakého záznamu a určitě mi dejte vědět tady přímo do komentářů, protože ten projekt samozřejmě stojí na spoustě lidí, ale já to tak jako beru hodně za svý společně se ještě s Jirkou Pacovským, takže fakt nám dejte vědět, zajímá nás to, ten feedback, buďte konstruktivní, klidně i kritičtí, je to důležitý, protože to vypadá, že e-sport se možná na obrazovkách Primicool bude objevovat častěji, ok? Tak jo, tak si to užijte a zase u nějakých videí, čau čau. A málem bych zapomněl ještě na jednu věc, kterou musím tady takhle jako splnit. Pokud jste sledovali během toho víkendu ten přenos, tak jste zjistili, nebo věděli jste, že tam jako jeden z hostů, analytiků, byl i Caparzo, v podstatě náš jeden z nejlepších hráčů, který tady v Česku působí a hlavně v Hradci Králové, že jo. A protože kluci z Hradce si musí pomáhat a aby Caparzo nebrečel, tak se mu slíbil, že aspoň hodím odkaz na jeho skvělej shop, kde si můžete koupit nějaký trička. Ano, je to reklama, kupte si nějaký tričko, udělejte Caparzovi radost, ať nebrečí a ať přijde i příště a možná bude v tom finále.